Tak jo, tak rovnou začneme. My jsme už teda málem začali bez vás, ale nakonec jsme to ještě popauzovali. Takže dobré odpoledne a teď už se teda asi všichni po jídle a připraveni na druhou část dnešního dne. Doufám, že jste si OpenAlt konferenci užili až doteď, tak jako já. Ale jelikož je to teďka online, tak se neuvidíme takhle naživo. Ale v dnešní situaci jsme rádi, že můžeme zůstat v tepla domova a i tak si tu konferenci užít. Aspoň nemusíme řešit, co si obléct, a nebo dojíždět někam daleko. A nevím, jak vy, ale od té doby, co začala korona, tak jsem si oblíbil stolní a karetní hry, které jsem popravdě nikdy nějak nevyhledával. Dokonce jsem si tenhle rok naučil tolik her, co jsem se nenaučil za celý život. A pokud jste také zapáleni do společenských her, tak se vám tahle přednáška bude určitě líbit. Jakmile budete mít nějaké otázky, tak je pište do veřejného chatu a ke konci přednášky si na ně vrhneme. A nejlepší otázka bude odměněna. Přednáška se bude také nahrávat, takže si záznam můžete pustit klidně znovu. A Honza Černý nám představí jeho novou karetní hru pro vývojáře. Jak ta hra funguje, jak ji tvořili, co jim to přineslo a mnoho dalšího nám už řekne Honza Černý. Předávám slovo. Díky, Adame. Ahoj všichni. Vždycky, když takhle povídám před lidma, tak se zeptám, kdo z vás má rád deskovky. Lidi se hlásí a si tak nějak jako řeknu, jo, dobrý, tak půlka lidí jako má ráda deskovky, tak počítám, že když jste přišli na tuhle tu přednášku, tak všichni máte rádi deskovky. Já mám deskovky moc rád a mám jich celkem i dost, což je takové jako občas oříšek, protože manželka si myslí, že jich máme už dost, a všechny, a já vím, že každý rok prostě vyjde třeba 2000 nových deskovek, takže vím, že všechny nemáme a dost jich ještě taky nemáme. A je úžasný, že vlastně vznikají nový a nový. A věděli jste o tom, že třeba i takoví westernáci, indiáni, šerifové mají svoji deskovku? Tak Bang zná asi doufám každý z hráčů. Hasiči mají svoji deskovku. I zombíci mají svoji deskovku. Koťátka mají svoji deskovku. Jednorožci mají svoji deskovku. No skoro každá zvířecí s prominutím havěť v lese má svoji deskovku. A co takový vývojáři mají svoji deskovku, tak teď už ano. Jedná se o karetní hru Deplore or Die, která je primárně nadizajnovaná pro webové vývojáře. A tahle přednáška je o tom vlastně, jak to celé vzniklo. Od nějakého základního výkopu myšlenky až po nějakou realizaci a vlastně nějaký, dejme tomu třeba 3/4 rok aktivního takového prodeje v rámci covidu. A jak všechny tyhle ty věci začínají, tak ne všechny, ale dost věcí začne u piva. Já velmi často chodím na srazy vývojářů v Praze. Původně se to jmenovalo NetFV pivo, jednou měsíčně jsme se potkávali v hospůdce, dali pivko, kecali o věcech, co jsou nový a co kdo jako programuje, co se objevilo novýho, Docker a bla, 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 bla. A jednoho takového dne jsme řešili, dneska se to jmenuje teda Dev pivo, protože jsme se zbavili už toho názvu Nete a protože dneska už všichni chtějí programovat ve všem možném a nejenom v jedné platformě, ale to odbíhám od tématu. My jsme tenkrát řešili nějaký merch, že bychom chtěli udělat něco zajímavého pro nás, vývojáře od vývojářů. Udělali jsme rok předtím nějaký trička, ponožky, ale chtělo to jako něco nového. Přibližně asi 2,5 roku zpátky, 2 roky zpátky a kousek. A tak jsme dumali, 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 objednávali jedno pivo, druhý pivo a tenkrát frčeli hodně Exploding Kittens. A napadlo nás teda, tak zkusíme udělat nějakou hru karetní. Jak jsem říkal, frčeli Exploding Kittens, tam když si líznete kartičku, tak umřete, pokud nemáte nějakou jako záchranou. A v našem světě vývojařiny máme takovou Exploding Kittens v podobě Error 500. Takže základní myšlenka byla jednoduchá. Máme balíček, když si lízneme Error 500, tak je konec hry. Pokud teda, a jak jsem říkal, my jsme byli lidi kolem Nete frameworku, nebo jsme lidi kolem Nete frameworku a tam je takovej tool, který se jmenuje Tracy, Ladinka, Debugger. A ten vám vlastně pomůže odchytit nějaký takovýhle pád aplikace.
Takže jsme říkali, základní mechanismus už jako máme. Máme hru, která končí, když si lízneš error 500 a zároveň tam máme nějaký jako jistítko, že kdyby si tu kartičku líznul, tak můžeš říct, hele, mě to spadle ty servery, mám tadyhle nějaký debugger. No a takže nějak jsme objednávali další pivka a začali sepisovat další a další nápady, co by mohly chodit jako za karty. Tak jsme weboví vývojáři, nějakým způsobem jsme se rozhodli, že abyste vyhráli tu hru, tak je fajn udělat nějaké jako tři věci. A z našeho jakoby pohledu to byl vývoj deploy databáze, deploy frontendu a deploy backendu. Pokud tyhle ty tři věci jako nějakým způsobem vyložíte před sebe, tyhle ty tři karty, tak jste vítězové. Tak ta hra by mohla být hotová. Budu lízat nějaký karty a když nelíznu pětistovku, tak třeba líznu nějaký deploy, ten dám před sebe, ale trošku tam něco chybí. Tak jsme nějak objednali další pivko a vymýšleli další a další nápady. A znáte to, u pivka se vymýšlejí různé blbosti, ale i ta hra potřebovala mít nějaký takovej nádech, jak se tomu říká, útok, obrana nebo něco takového. A v našem jako IT světě tak nás napadlo jasný, hele, tak to jsou bugy a security bugy. Když někdo udělá před sebou nějaký deploy třeba frontendu, tak nějaký protihráč na ní může zaútočit bugem, security bugem. Má to nějaký různý rozdíly v chování, bug, schodí tu aplikaci, odkládá se kartička do odkládacího balíčku, security bug, no tak tam byla nějaká bezpečnostní chyba, takže jsem se stal možná i novým majitelem nějakého frontendu. No jo, ale ono jenom útočit, tak to bylo takový jako jednostranný, takže jsme potřebovali nějakým způsobem mít i tu druhou stranu vyváženou a tak tam to máme jasný. To jsou nějaký hotfixy, reverty, works on my machine, což je oblíbená jako podle mě hláška několika desítek, stovek, milionů vývojářů. A klasický not a bug, it's a feature. A popíjelo se dál a popsali jsme, myslím, že jednu A4 různýma typama karet a vymýšleli jsme k tomu vlastně, jak by ta karta se mohla chovat. Hodně nás ovlivnil třeba i deploy kolem, jak jsem říká, vývoj pomocí version control system, Gitu. A celý tohle by mohlo jako skončit tím, že ráno se člověk probudí, možná s kocovinkou, možná bez. A tak, jak tyhle ty nápady u piva bývají, hele, nápad to byl krásný a jde se dál. No ale mě to tak nějak jako kouslo a říkal jsem si, hele, za měsíc se potkáváme znova a tak zkusím zajít do papírnictví, koupil jsem tam obyčejné karty, klasický žolikovky a nějaký samolepky, bílý a fixky. Donesl jsem to do hospudky, tam jsme si sedli, přemalovali jsme vlastně nějak ty původní žolikové karty, jak tam vidíte na obrázku, a napsali na ně základní ty názvy těch karet, které jsme měli vedle na papíru připravený. A začalo takový rok, půl rok, hraní a zkoušení a testování a debugování a optimalizací a bylo to úžasný. V rámci toho vlastně, dejme tomu třeba půlročního, skoročního testování, tak jsem tam měl nějakou dovču a začal jsem si i čmárat nějaký vizuál, jak vlastně by ta karetní hra mohla vypadat, jak by se mohla jmenovat, jaký by mohlo mít logo. A všechno to bylo super, jako člověka to bavilo, protože to bylo úplně něco novýho, jako objevoval jsem Ameriku. A moc jsem se do toho nadchnul. A s klukama jsme to hráli a bavilo nás to a jednoho dne přišla vlastně ta otázka, jako co s tím dál. Jako máme tady nějakou takovou karetní hru, která nás baví a tím to může skončit. A nebo půjdeme nějakou crowdfundingovou kampaní a zjistíme, jestli by to téma bavilo i někoho jiného a jestli by se nám podařilo získat dostatek peněz na to, aby jsme tuhle tu naší ideu papírovou, prototypovou dokázali nějakým způsobem dostat do produkce, do normální tiskárny. A tím se mi otevřely nové dveře do úplně nového světa. Zjistil jsem, že v Praze pravidelně jednou měsíčně, někdy i dvakrát měsíčně v podniku Bohemia Boards and Brews se pořádá sraz herních vývojářů. Ale herních vývojářů takových těch klasických deskových her,
a vy tam vlastně můžete přijít, ukázat, co vlastně máte teďka za prototyp, zahrát si to tam s 3, 4, 5, 6 lidma, který se tam zrovna potkají, a oni vám k tomu dají nějakou svoji zpětnou vazbu, protože většina z nich už si třeba nadizajnovala nějaký 2, 3 hry nebo zrovna na něčem pracují. Já měl obrovský štěstí, že jsem tam potkal lidi, kteří zrovna připravovali Kickstarterovou kampaň, a bavil jsem se vlastně o vývoji vlastně hry, o produkci. Dostal jsem od nich hromadu informací, jak co dělat, co nedělat, čemu se ubránit, čemu se vyhnout. A zjistil jsem, že udělat úspěšnou Kickstarterovou kampaň není jednoduchá věc. Tam člověk vlastně cílí na nějaký, dejme tomu třeba stovky až tisíce, jako aspoň 1000 uživatelů, aby se to nějakým způsobem zaplatilo, protože vydáte nějaký i část vlastně toho zisku vlastně té platformě, a je s tím opravdu hodně práce. Že vlastně, když jsem se bavil, tak měsíční kampaň znamená třeba pořádně připravit se měsíc až dva dopředu a mít naplánovaný den po dni, kam budete ty posty dávat, domluvit si dopředu třeba i nějaký recenze nějakých prototypů, domluvit si nějaký PR články. A už se blížil konec roku a my jsme chtěli vlastně stihnout nějak tu kampaň do konce roku. Myslím, že byl konec října, dejme tomu, a někdy v rámci listopadu jsme chtěli spustit kampaň, získat peníze a na začátku prosince mít vybráno. Takže nebyl čas na žádnou přípravu. Tadyhle velmi velká rada, pokud byste chtěli něco takového dělat, určitě tohle nepodceňujte a tu přípravu si na to dejte. My jsme se rozhodli nakonec, když jsme si dali na papírek nějaký výhody, nevýhody, že půjdeme jenom do český odnoše Kickstarteru, do Hiditu, že budu cílit, že budeme cílit na naše kamarády, na kamarády z komunity, a budeme doufat, že skrze to dostane aspoň o nějakou jednu vlnu dál a že se nám podaří získat alespoň nějakých 100 krabiček v předprodej, co by nám jako zajistilo nějaký, dejme tomu, nějakou jistotu, že ta hra dává smysl pro někoho. Zavolali jsme do Hit-Hitu, domluvili jsme se, tam vlastně probíhalo všechno rychle a jejich velká rada byla: natočte video. Kampaně s videem jsou mnohonásobně úspěšnější než kampaně bez videa. Jenomže znáte to, čas je neúprostný a když se rozhodnete, že jdete dělat karetní hru, tak najednou zjistíte, že to není jenom tak, a začínají se tam řešit nějaké další a další věci. A my vůbec vlastně nestíhali nic. Sice jsme zkusili natočit s přítelkyní nějaký krátký videa, který bychom chtěli dát dohromady, ale když jsme se na to koukali, tak ve finále jsme si řekli, nemá to asi cenu. Teď, když to beru zpětně, tak aspoň to minutový video, kdybych já takhle do kamery řekl, děláme karetní hru, by bylo pro kampaň mnohonásobně lepší než tento úvodní obrázek, kde je jenom nakreslený nějaký logo, dejme tomu prototyp loga, a vyfotit nějaký prototypy karet. Ale jak jsem říkal, my jsme cílili na lidi z okolí kolem Nete Frameworku, využili jsme kanály, které nám byly jako blízký a používali jsme, a naštěstí se nám podařilo ty lidi oslovit. V rámci vlastně už i té Kickstarterové kampaně jsem začal čmárat k těm kartičkám nějaký prototypy ikon, protože jsme slíbili, že do konce roku vydáme i nějakou beta verzi, že když nás podpoříte, tak pod stromeček získáte hratelnou beta verzi karetní hry Deplore or Die. Tím jsme cílili i na partnerky vlastně vývojářů. Měli jsme tam třeba 1/10, si myslím, právě dívek, který chtěli dát nějaký zajímavější dárek svým partnerům. Beta verzi jsme měli připravenou nějakým způsobem v půlce a začali jsme nějakým způsobem komunikovat Facebooky, Twittery, ale nikdy jsme s tím neměli velké zkušenosti, takže to spíš bylo takové zkoušení, co to umí. A do dneška si myslím, že to zkoušíme, co to umí, a neděláme to úplně pořádně a máme v tom obrovský mezery, ale vnímám ten projekt, že ho beru jako takový pro mě velmi zajímavý, který mě učí spoustu nových a nových věcí. Ale vlastně tohle všechno jsem dělal já s partnerkou, a co si budeme povídat, když jste viděli tu beta verzi, tak to asi není úplně vizuální nějaká hitparáda, která by se dala prodávat jako finální produkt. A byl jsem moc rád, že vlastně úspěch na
na Kickstarteru, na Hiditu, dal poput mým kamarádům Vaškovi a Majkovi, že by se na tom chtěli podílet. A vlastně vznikl takový malinký tým tří lidí a já najednou si říkal, tyhle, to už jako začíná mít nějaký obrysy jako reálného produktu. Měli jsme za sebou relativně úspěšnou kampaň, získali jsme peníze, které jsme potřebovali na tisk krabiček a začal čas běžet. Já mám rád prototypování, jak počítačový, tak i právě kartičkový. A to jsem zjistil, že je prostě úžasná věc, že když děláte takovýhle hmatatelný produkt, tak mě to za poslední léta, kdy jsem tvořil jenom webový jako projekty, tak chybělo. A začal jsem si to obrovsky užívat. Objednal jsem si nějaký prototypy krabiček a začal zjišťovat, jaký jsou možnosti. A přišla nám vlastně první beta verze z tiskárny a taky obrovská škola pro nás. Pokud něco někam posíláte do tiskárny, kontrolujte to minimálně 3x a minimálně ve 3 lidech. Protože kartičky nějakým způsobem byly rozpočítané, kolik kterých tam má být. Kontroloval jsem to já 2x, ale znáte to, člověk přehlídne. A tak se stalo, že vlastně tiskárny nám dorazila trošku zabagovaná beta verze. Tohle to jsme ale nějakým způsobem dokázali odkomunikovat, vysvětlili některé pravidla, že některé kartičky se mají dát někam jinam nebo je hrát obráceně a do dneška doufám, že nikdo nebyl moc na nás naštvaný, že prostě takovýhle kick se stal. Pro nás obrovské ponaučení, že jakmile budu posílat do tiskárny finální verzi, zkontroluje to mnohonásobně víc lidí než jenom já. A tak čas nějak plynul, my jsme se potkali s Vaškem, který si vzal za úkol připravit nějakou vizuální identitu těch karet. Bavili jsme se vlastně, že by to mohlo být nějakým způsobem pixel artový a Vaška vnímám jako ikonkovýho guru. A byl jsem moc rád, když mi jednoho dne poslal nějaký náhled prvních prototypů kartiček. De facto jsem byl v šoku, protože jsem nečekal tak úžasnou jako věc. A ty věci najednou začaly dávat větší a větší smysl, že začínáme tvořit opravdu nějaký krásný reálný produkt. A jak čas se blížil, tak už přicházela i další rada. Pokud další rada, kterou jsem dostal na tom srazu Board and Geeks designérů, nemá cenu všechno dělat od začátku. Obrovská rada. Protože vy vlastně, když posíláte data do tiskárny a máte všechno custom, tak platíte za veškeré vysekávací šablony. Takže rada zněla, koukněte se na nějaký tiskárny v České republice nebo v zahraničí, kupte si od nich nějaký produkty, které by byly jako nejblíž tomu vašemu a vyberte si ten, který by tomu nejvíc odpovídal. Mnohonásobně se ušetří právě za šablony, které jsou z kovu a nemusí se dělat, jsou velmi drahý. Takže nakoupil jsem pár karetních her, nějaký už jsem měl a začalo zkoumání vlastně, který ten formát by se nám nejvíc líbil. A vyhrála hra Medvěd vrm, taková dětská hezká krabička, pár karet uvnitř, rámcově odpovídala vlastně i počtem karet naším, představám o počtu karet programu, jak jsem říkal, ne programu, ale pravidlům a takže jsme měli jasno. Oslovíme tuhle tiskárnu, že chceme tenhle ten formát a oni nám napíšou nějaký seznam vlastně požadavků, který potřebují dodat. A to už vlastně bylo skoro jaro, léto a Mike měl za úkol připravit vlastně podklady, který dostával od Vaška v těch podobách, v těch ikonách, tak jim dát nějakou karetní vizuální podobu. A bylo to úžasné. V létě jsme se potkali, jak jinak u pivka a matonky a Mike tenkrát donesl asi 20 stránek nějakých nátisků, jak by to mohlo vypadat. A my tam strávili skoro 3 hodiny tím úžasem, jak je to krásný, jak to vlastně někam jde, kde funguje něco lépe, kde funguje něco hůře, protože zjistíte, že některé věci chcete optimalizovat tak, aby byly hratelné i pro lidi s nějakýma barevnýma problémama, protože třeba právě Vašek má velmi velké zkušenosti z Microsoftu, kde řeší právě optimalizaci ikon barev tak, aby byly, teď nevím, jestli se říká bezbariérový, teď nevím to slovo, ale prostě aby byly viditelný vlastně všem.
všechny tyhle ty věci přístupný, děkuji. Přístupnost těchto těch věcí pro všechny. Další věc, kterou jsem se dozvěděl od Davida Grudla a potažmo autora Jakuba Vrány, Adminera, ochranná známka. To je věc, kterou já vlastně nikdy jako neřešil a myslel jsem si, jako, že to je věc, kterou nemusím řešit, ale jejich příběh, kdy vlastně Jakub Vrána má software Adminer, neměl registrovanou ochrannou známku, je to MySQL a nebo nějakých ještě dalších databází, takový jednoduchý PHP prohlížeč dat, tak přišla nějaká firma, ne úplně asi jako správňácká, Mirko Dušínová, a dali si ochrannou známku na to slovo adminer a najednou po něm vyžadovali nějak zrušení toho jména a podobné věci. Takže tohle byla obrovská jako inspirace, že tohle se to jako postupovat nechci, i kdyby náhodou. Tak musím říct, jako, že nechtěl jsem se proplétat nějakýma věcma typu zákony a podobně. Našli jsme na to službu Patentoid, kterýmu jsme poslali akorát nějaký PDF, jak se to jmenuje, a všechno nám vyřešili a nám za půl roku přišlo takhle oznámení, že máme ochrannou známku na název Deploy or Die. Úžasná zpráva taky to byla. Jsou takový ty dny, jako byl ten, kdy Mike poslal PDF-ko do e-mailu, mám připravený všechny kartičky. To je, když jsem se zrovna procházel, tuším, že to bylo někde mezi králikama a červenou vodou, kouknu na telefon a jenom jsem se zastavil a wow, wow, wow. Všechno to nějakým způsobem začínalo být už hodně reálný a všechno se to blížilo. Úžasný. Ale měli jsme před sebou ještě jeden velký otazník a to byly pravidla. Plus minus jsme měli za sebou asi rok a půl nějakého aktivního hraní, když jsme jezdili po nějakých konferencích, menších, větších, nějakých meetupech a co skončily vlastně přednášky, tak já mám tady nějakou deskovku, karetku, je to pro webový vývojáře, pravidla de facto znáte, protože ty karty je bug, security bug, push, pull a věci, které jako normálně běžně používáte, jenom to je v podobě karty, je to zábava. Tak vlastně jsem měl naučený vyprávění těch pravidel, už jsem to skoro dával za nějakých 25 minut, ale povídat ty pravidla, dejme tomu třeba třem lidem u stolu, je jedna věc a druhá věc je sepsat. A druhá věc je nějakým způsobem skorekturovat. Musím říct, že tohle je věc, kterou bych příště dělal asi nějak sofistikovaněji. A tohle ta naše první verze probíhala tak, že jsme používali dokument v Google Drive, ke kterému mělo přístup k editaci několik lidí a bylo dost jako zajímavé sledovat, jak si pod rukama připisují některé ty věci a navzájem se opravují. Tak to bylo takový jako trošku z naší strany ne úplně správně odchycený, ale ve finále jsme se dostali k nějakému stavu, který jsme potom vzali k, jak jsem říkal, Native Language Teacher Speaker a prošel jsem s ním pravidla a on vlastně jako vůbec nechápal, o čem se bavíme. Což bylo zajímavé, že já vlastně ho musel nejdřív naučit tu hru, párkrát jsme si ji zahráli, aby on mohl korektovat, opravit naše základní věci. Přišlo nějaké vytištění pravidel a pak přišel Vašek s jeho, dejme tomu, lehkou obsesí, ale berme to v dobrým, pro takový ty interpunkční zajímavosti, kde mají být čárky. Taková drobnost, že když vlastně komunikujeme k někomu a nevíme, jestli to je kluk nebo holka, tak dneska se k tomu používá malý dej místo he, she, protože nechcete to mít genderově nějakým způsobem nevyvážený. Jeho tento pohled s velkou zkušeností právě z korporátu, tak vidíte červeně proškrtaný pravidla, co jsme potřebovali ještě opravit. Byl to lehký boj, ale pro mě od Majka, že ty dokumenty, které jsme mu nějakým způsobem připravili, tak dal dohromady. Moje představa byla tak, že se píšeme ve Wordu pravidla od A do Z a bude vymalován. A de facto mi vyrazil dech, když poslal takhle krásně zpracovaný pravidla. Skoro i slzička tam ukápla. Bylo to úplně fakt nádherný, jako vidět, jak ty věci dostávají
přednáší bys, a není to to, co bychom si narychlo spíchli na koleni, ale opravdu krásná profesionální práce. Já jsem si začal hrát s nějakým merchem, protože jsme přislíbili, který to zase něco pro mě zjistit, jaký jsou možnosti na trhu, co se dá, jak to nějak optimalizovat finančně, protože nechcete arch tisknout za 100 korun. Celkem zjistí, že tištěný svět je opravdu široký a veliký. A ty možnosti jsou krásný. Třeba balíček, vlastně takovouhle papírovou pásku a je to fakt jako pár takovýchhle krásných věcí. A pak krásné videí mi zavolala, že se zrovna procházel po Vyšehradě, že dorazil pán z DPDčka nebo z nějaký společnosti, která dováží tyhle větší palety, že máme 1000 krabiček v garáži. A to jsem si nedokázal představit a byla to opravdu jako třeba dvoumetrová skládaná věž z krabic, tak naštěstí se nám do garáže vešla. Ale jak jsem byl natěšený, tak říkám, Peťule, vyfoť mi to nějak, pošli mi to. Já jsem až zítra, až se dostanu zase jako do ateliéru, tak jsem vzhledal. Pokým podstatě vývoje, v 2 letech takového pasivně aktivního vývoje, ta věc je hotová v nějaký verzi 1.0. Což věc je celkem zajímavý, protože když si objednáte 1000 krabiček a najednou nějakou chybu, i když tu věc kontroluje, dejme tomu, se 2 a překlepy a podobně jsme kontrolovali několikrát, tak člověk u té věci potom hledá, kde tam můžou být nějaký kiksy. Našli jsme tam 2. Já doufám, že si jich nikdo nevšimne a na dalším dotisku je zkusíme pořešit. A přišla další fáze. Měli jsme 1000 krabiček, měli jsme, tuším, že něco kolem 150 lidí, kteří si předobjednali a podpořili nás vlastně na hititové kampani. A blížili se Vánoce, myslím, že bylo něco kolem 3. prosince, možná víc, možná 10. A začal styl balíme a posíláme, aby jsme to stihli všechno doposlat tak, aby beta verze a finální verze jsme mohli poslat všem, komu jsme chtěli. Teď jsem se nějak zamotal, protože časově mi to teďka nevychází. Beta verzi jsme posílali na Vánoce a tohleto jsme posílali, tuším, že někdy říjen loňského roku, nejsem si úplně jistý teďka. Ne, taky Vánoce. Jo, Vánoce, pardon. A byla to zábava. A na co jsme opomněli, tak byly stránky. My jsme vlastně měli produkt a najednou i chtěli jsme ho prodávat. Zároveň přišly Vánoce, takže jsme ho nechtěli prodávat tolik, protože jsme si chtěli užít nějaký vánoční klid. Tak jsme vyšvihli nějakým způsobem jednoduchý stránky, kde jsme udělali nějaký jednoduchý tlačítko na objednání a lidi si to začali objednávat, což pro nás znamenalo další a další práce, další a další chození na poštu. A v malinký vesnice, kde tadyhle bydlíme, nás už byly trošku jako takový usměvavý, že vlastně já tam každý ráno přišel s nějakým balíčkem 10 až 15 her, který jsme dostali nějakou objednávku a začali jsme řešit i takovouhle jako distribuci. Zjistíte, že Česká pošta, najednou máte možnost nějaký kartičky, zjistíte, že zásilkovna je mnohonásobně jako zajímavější v rámci logistiky, monitorování a podobně a otevřelo se zase jako v rámci nějakých učeního pro mě nová kategorie věcí, jak ty věci doručovat do Čech a do budoucna i do zahraničí. A propagace. Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, zatrolné hry, což je takový český, možná bych řekl československá databáze her, BoardGameGeeks, tam ještě nejsme, tam bych chtěl se dostat taky, ale jsou to všechno věci, se kterými vlastně jako nemáme 100% zkušenosti, všechno se v tom učíme. Je toho obrovská spousta věcí a věřím, že kdybych možná na začátku tohle všechno tušil, tak bych váhal, jestli do toho jít, anebo jestli se nezeptat třeba nějaký firmy, která už tyhle věci řeší jako normálně biznis. Na druhou stranu já jsem člověk hravý a všechno tohle mě vlastně jako nový baví a zajímá objevovat nový, dejme tomu, domény, které je potřeba prozkoumat, zjistit, jak to tam je, funguje, optimalizovat.
ale občas toho je tři hlavy. A teď taková jako jedna vtipná věc, co se nám stalo. Já když jsem vlastně připravoval ten web, tak jsem ho i v rychlosti vyšvihl v angličtině, ale vlastně dokonce jsme vůbec jako nechtěli cílit vlastně na zahraniční trh, ale kamarád mi chtěl udělat radost a poslal to na Product Hunt. Což znamenalo 2 dny takového zvláštního omlouvání, protože my jsme na stránkách neměli možnost posílání dál než na Slovensko a tuším, že do Polska a Maďarska, kam zasílala zásilkovna tenkrát, takže přicházely e-maily a na Product Huntu dotazy, kdy to budeme posílat do Kanady, Ameriky, všechny země. Jako to některý jsem ani neznal a jenom inbox byl ráno opravdu takový, což mě ponaučilo, že až něco takovéhohle budu dělat do budoucna, tak si ty věci naplánovat mnohonásobně dřív dopředu. A když jsem měla rok na takovou tu tiskařskou záležitost, tak to byl ten čas, kdy jsme měli začít řešit web, měli začít řešit placení z karty přes PayPal, protože ono se to potom samo za velmi krátkou dobu neudělá. Člověk tam pracuje 22 let skoro a až když potom dělá vlastní produkt, tak si uvědomuje, jak některé věci přehlíží. Úžasná zkušenost. A to vlastně jako skončila nějaká etapa toho, že vlastně máme produkt, nějaký způsobem ho prodáme na 90% do České republiky, na 10% do zahraničí a nějaký naše plány a sny. Tak určitě je snem takovým více se dostat do zahraničí, protože v České republice je několik, dejme to třeba desítek, stovek, tisíc vývojářů, ale v každé zemi podle mě to samý a vývojáři podle sebe soudím tebe, doufám, že jsou hraví tak jako já a jako třeba i vy, kdo posloucháte teďka tuhle přednášku. Takže se nám podaří tuhle hru dostat mnohem dál za hranice, což je tam taky takovej zajímavý vtípek, že vlastně ten tisk té kretní hry tak má jenom jednu krabici, ve které jsou anglická pravidla, ale zároveň tam jsou česká pravidla. Takže vlastně všichni zahraniční nákupčí, odběratelé, hráči, kteří mají hru Dip or Die, tak mají jednak pravidla v češtině a můžou se tak naučit základy českého jazyka. A teďka dám jeden slide, kde asi všichni znáte tenhle ten obrázek. Pokud ne, tak tohle je logo open source. My na začátku 2 roky zpátky, možná dneska už to jsou vlastně 3 roky zpátky, tak tam byla i myšlenka, že vlastně nás ten svět open source baví. A akorát je potřeba vlastně najít nějaký balans mezi tím, aby to dokázalo fungovat, aby se dokázali zaplatit vlastně vývojáři, grafici, designéři, celý ten proces té práce kolem toho, ale zároveň prostě nabídnout té komunitě tuhle tu věc nějakým způsobem modifikovat. A jsou kolem mě takový 2 tábory lidí, kteří mě do toho jak to říct, motivujou a který mě i od toho odrazují. A já tam vidím nějaký balans a chtěl bych právě letos, doufám před Vánocema, releasenout open sourceovou verzi této karty. Protože jedna z těch věcí je, že kdokoliv se tu hru zahrál, tak by voko je tam třeba 30 typů karet. Tak po dokončení nebo po zvítězení, prohrání, dohrání té hry, tak říkají, hele Honzo, to by tam chybí, tahle ta karta. A říkám, chybí, ale máme v balíčku, protože jsme to hráli a všichni to říkali, kartu, která se jmenuje Button a vy vlastně tu Button kartu máte bez pravidel. Můžete si vlastně udělat nějaký domácí pravidla. A budeme moc rádi, když nám vlastně ty domácí pravidla pošlete zpátky. A to je vlastně takový první krůček vlastně k tomu nějakému open sourceu, kdy vy nějakým způsobem můžete modifikovat lehce tu hru. A já tam vnímám další krůček a to je, že když třeba, dejme tomu nějaký človíček v Japonsku si řekne, tyjo, ta hra by mě třeba bavila, mohla by nás bavit si zahrát, ale z České republiky, než to sem dojde, je to nějaká cena poštovního, chtěl bych si ji zkusit zahrát, takže by existovala nějaká otevřenější verze v PDF-ku, kterou byste si mohli stáhnout, vytisknout. V tomhle jsem se dost inspiroval karty proti lidskosti, že vlastně my máte možnost si tu karetní hru vytisknout, nastříhat papírky, zahrát a když se vám líbí, tak ji hrát jenom takhle a když se vám líbí víc, tak vlastně si koupit ten originál nebo podpořit vlastně ty vývojáře.
sponzorem vlastně nějakého GitHub sponzors nebo Patreonu, mi přijde i možnost tohohle z toho, kdyby si ty lidi nechtěli koupit přímo tu krabicovou verzi od nás, ale chtěli nás jenom podpořit, že tahle ta cesta tam nějakým způsobem může být. Asi to nebude na nějaké velké zbohatnutí, ale třeba na nějaké pokrytí nákladů s údržbou webu nebo něco takového by mohlo fungovat. Sám jsem zvědavý, kam tohle to mě zanese, které nové věci vlastně já budu se učit, zkoumat, jak věci fungují, jak monetizovat open source tak, aby to nebyla otrava, ale zábava, jak využít vlastně komunikaci s komunitou. Je tam spousta věcí, který teďka mám jako takový ten hovniválek, tu kuličku před sebou a tlačím to, ale vnímám, že ten čas se blíží a moc se na něj těším. Občas končím tuhletu přednášku kamarádovým zvoláním, proč jsme tohle celý udělali. A mně se líbí jeho odpověď, protože můžem. Celý ty 3 roky, který Diplor or Die se lehce věnuju, není to full time, je to prostě nějakých pár hodin po večerech, tak byla obrovská zábava pro mě, bylo lehce stresující, ale pokaždé, když se kouknu na tu krabičku, a tak vidím, jakože ten investovaný čas a i to potkávání vlastně s kamarády bylo úžasný a moc se těším vlastně, až se zase potkáme a budeme mít nějaký nový nápady, kam to dál posouvat. Je to takový mazlíček a moc mě to baví. Takže ty projekty, které někdy můžou vzniknout u piva, tak je dobrý v nich pokračovat, protože se z nich může stát opravdu zajímavý pet project. A je těžký na začátku vlastně toho dne s tou kocovinou se rozhodnout, který z nich to bude. Já jsem moc rád, že u Diplor or Die to byl ten správný tah. A tím bych vlastně ukončil moje povídání. Možná určitě třeba doufám vy nějaký dotazy konkrétní, jak jsme něco řešili nebo něco neřešili nebo nápady. Jinak diplorordie.cz, tam je jednoduchá stránka, velmi opravdu jednoduchá, možná s překlepama, chybama, ale je tam možnost si hru koupit, objednat a zahrát a zabavit se. Já k tomu jenom dodám, že vlastně hraní je výborný ve dvou, ale výborně se hraje i třeba ve 4 lidech, zkoušeli jsme i v 6, v 8, tu jsme dávali 2 balíčky dohromady, hrajeme si s nějakým teď nevím, jak se tam říká, team cooperative game. A je to vlastně úžasný, jako jak ta věc si furt tak nějak žije a když někoho potkám a oni mi řekne, hele Honzo, včera jsme hráli The Pro or Die a vymysleli jsme úplně super pravidlo, typu hráči si mezi sebou prohodí balíčky, které mají v kartách, které mají v ruce. A jiný jako bláznivý nápady, se kterýma přichází. Třeba když zahrajete kartu button, nesmíte dělat deploy v pátek, to znamená v rámci nějakého dalšího kola, nikdo nesmí udělat deploy. Tak mě baví vlastně pozorovat, jak si ta věc už i sama, vlastně díky tomu, že jsme nebyli tak striktní a dali jsme přímo do těch karet nějakou takovouhle otevřenou kartu, žije a baví mě to pozorovat. Tak díky za pozorování a já předám slovo Adamovi, jestli tam jsou nějaký dotazy. A díky vám za přednášku. Dotazy tady nevidím, akorát Dwayne Dibby tady psal, že hraje hru už pár měsíců, je skvělá a že to je dokonce pro neprogramátory, což byla vlastně moje otázka. Já jako jako jestli by to bylo pro mě takhle zvládnutelný, jelikož vůbec nevím, co to znamená deploy, vím, co to je die, ale jinak je pro mě tohle celkem cizí svět. Hraju to s partnerkou, manželkou, která programátorka není, vlastně cvičí jogu a řeší úplně jiný svět a hraje a poráží mě, takže je to i pro tebe. A deploy je věc, kterou pochopíš hnedka během první hry. Tak to je super. Já bych ještě klidně dál pokračoval, ale bohužel nás už tlačí čas a musím se přesunout na další přednášku. Ale pokud by měl někdo ještě další dotazy, tak si myslím, že se můžete obrátit na Honzu
Nevím, jestli najdete kontakt na jeho webové stránce, ale věřím, že jo. Já doufám, že tam jsou. Pokud ne, tak si myslím, že dneska dám nějaký takový maratonek, abych trošku na tom webu zapracoval. Super, super, díky moc. Já mám každopádně ještě pár otázek, takže já ti určitě pošlu ještě e-mail. Jasný. Takže díky za přednášku. A ahoj. Ahoj.